Ahoj všichni, tady Dby. Vítám vás u dalšího videa, kde se dneska koukneme k kvízu stránky nebo YouTube kanálu Total Football Quiz, který máte dole v popisku, na to, jaký hráči přestoupili v tomhletom letním přestupovém období. Takže bez dalšího zdržování pojďme na to, uvidíme, jak nám to půjde, jak se mi bude dařit tady v tomhletom kvízu. A jo, mělo by to být koncipovaný tak, že tam máte vždycky i ty předchozí kluby, ale samozřejmě nás budou hlavně zajímat ty poslední dva, podle kterých bychom to měli rozklíčovat, kdo tady kam přestoupil. Takže jo, pojďme právě teď na to. Ve chvíli, kdy si pouštím ten kvíz a uvidíme, no, jak to půjde. Tak, secret question nás taky čeká, jasně. Takže 2018... vpravo vidíme ten čas. Kudus třeba. Mohl by to být i Alvarez, ale je to Kudus. Let's go. Trošku jsem se jako obával, protože jsem nevěděl vůbec, jako, jak hrál v tom prvním klubu. Tohle je jednoduchý, ten druhý hráč, to je Randal Kolo Muani. Upřímně jsem ani nevěděl, že hrál v Nantes a hlavně už od takové doby. Ale tohle to už je v pohodě. To pokračování těch klubů, co tam byly. Tohle to je... Renato Sanchez, hráč, který dřív býval neskutečně talentovaný a dneska už o něm můžeme mluvit jako o takovým menším flopu. Ajax, tohle je Gravenberch. Tohle by měl být Gravenberch na 4 z Ajaxu do Bayernu a teď přestupoval nedávno do Liverpoolu. Tak, do Galatasaraye šel z Chelsea Hakim Ziyech. Ale ještě předtím byl v Ajaxu, Twente, ale v tom prvním týmu ani nevím, že byl v Nizozemsku, tom Chervenu, nebo jak se jmenuje. Tohle je jednoduchý, samozřejmě. Z Barsi do PSG a teď do Al Hilalu hvězdný Neymar. Bohužel mu to nevyšlo, ta kariéra, tak jak by si asi všichni přáli, ale co už. Tady jen dva týmy, jo, Benfica a PSG. Tady to bude asi ten, ježiš, Gonzalo Ramos. Ale jsem ho neřekl, jsem úplně zapomněl to jméno, ale viděl jsem, o koho jde. Jo, Benjamin Pavard, už mi to došlo. Lask Lille, Stuttgart, pak Bayern, dlouhou dobu a teď Inter, Milan. Tohle to je jasnej, Joao Félix, těším se na něj, i když teda upřímně nevím, co od něj čekat, tak jako fanda Barsi se na něj těším, jak bude hrát. Ano, měli jsme to správně. Takže Joao Félix. Ježíš, Núñez, myslím, že se jmenuje Núñez. Já toho borce upřímně jako znám, ale já si nemůžu vzpomenout to jméno. Je to Núñez? Yes, Mateus Núñez. Teď přestoupil do Citizens. Tohle to je ten Alvarez, o kterém jsme se bavili předtím, jestli to není on, ale tam jsem jenom nevěděl ten první klub s tím Kudusem, takže tohleto už máme dobře. Edson Alvarez, zatím 100% duby. Tohleto je Snake, neboli Ousmane Dembele, i když možná ne asi takovej Snake, ale přeci jenom nebylo to úplně ideální ten jeho přestup, ten jeho odchod. No, tady ho vidíme. Barcelona, Brighton na hostování, to už víme teď hned zprvu. Ansu Fati, doufám, že se teda ten borec v jeho kariéře ještě probudí právě v tomhletom anglickém klubu. Palmer? Ne. Lavia, ježiš. Já na tohle borcu úplně zapomněl. No dobrý, takže první špatně. Jsem si říkal, jestli Palmer hrál v Southamptonu, tohle je jednoduchý, to je Amrabat. Ale tyjo, ani nevím, že hrál v tolika klubech, tyjo. Sofyan Amrabat. A ještě docela jako dobrých. Harry Kane. Sice to jako možná tolik lidí neví, ale opravdu si prošel všema těmahle klubama. A teď teda bude konečně zářit a snad získá i nějakou tu trofej v Bayernu, minimálně v to doufá. Tohle to je ten Højlund, že ty ve 17 otázek a z toho 16 dobře, tyjo, ten Lavia mě mrzí, ale to je zrovna borec, který jako upřímně jsem ani nesledoval tolik. Takže nevím, no, Jeremy Doku, tohle to je jednoduchý, takže OK, máme zatím dobrý skóre, to ne, že ne. Tak Jeremy Doku. Nová akvizice, Citizens, Paredes. Let's go, mám bych na něj zapomněl, jsem si říkal, co tam dělá ten Zenit, ale pak jsem si vzpomněl, že hrá v Zenitu.
No, tak tady nevím jméno, ježíš, jak se jmenuje, Fresneda, nebo Freasena, jo, Viega, aha, jo, to je jiný borec, no dobrý, takže druhá chybná, ale jenom protože jsem neviděl jméno, jinak bych to věděl. Tady Nottingham, ze Sevy, ou, oh. Ne, ten, Montiel, vole. Já jsem, zase viděl jméno, aha, no to je ten, zase jméno, vole, Duby. DB něco, DB Fandefen. Já vím, vy mi to asi nebudete uznávat. Tady Freda mi uznat musíte, to je totiž jasný, o tom víme. Ty od roku 2018 tam byl už, jo. Docela dlouho. Každopádně jo, Freda bych měl dobře. Ale tam ty frajery, ty jsem jenom nevěděl jménem, jinak prostě, když jsem si projížděl toho Fabricia, tak jsem to věděl. Tohle to by měl být Romelu Lukaku. No, uvidíme, jak mu to půjde. Teď v novém týmu. Ježíš, jak se jmenoval ten golman? Raja. Jo, tohle to je Raja, který přestoupil teď do Arsenalu. Myslím, že taky jenom na hostovačku. Jo, David Raja. Tak, z Girony do Sevy a teď do Al-Hilal. Ježíš, já si budu ťukat na čelo. A jo, Bono! Ty vole! Duby! Z Leverkusenu teď do Nottinghamu. Ježíš, kdo tam přestupoval teď? Já jsem myslel, že mám větší přehled teda o přestupech. Callum Hudson-Odoi, jasně, ale to už jsou předměty, které byly teď na posledním přestupovém jako dnu. Ježíš, do Atalanty, Decatelare. Na poslední chvíli. Ty vole, ale... Brighton, to bude Caicedo. Myslím si, že to bude Caicedo, že tady jako z Brightonu do Chelsea letos nikdo jiný nešel. Jo, zatím teda totální flop za těch 120 milionů, ale třeba se ještě probere. Tady to je Aymeric Laporte, tohle to je jednoduchý. Ale ty vole, mě strašně jako v tomhletom kvízu jako ty jména, no, nejdou na jazyk. Joško Guardiol, to je jednoduchý. Ale nevím, kolik těch jmen tady bude, asi to zase typoval bych tak nějak 50. A zatím asi nejmíň úspěšný kvíz. I když je pravda, že to není zase až tak hrozný. Z Chelsea do Newcastle. Žiro tam šel. Teď. Hall. OK, tak tady se omlouvám. Tady, tenhle přestup šel úplně mimo mě. Arsenal, Middlesbrough. To je ten Balogun. Myslím, že to byl Balogun, který hrál už loni v Reims a teď šel do Monaka. João Palhinha. Ne, počkej, to je blbost. Adama Traoré. Ty vole, já jsem viděl Fulham a soustředil jsem se na to, ale to je jasná blbost. Samozřejmě Adama Traoré. Chelsea, Reading a Leicester teď. Ty vole, došel do Leicesteru. Ježíš, zase ne, kámo, tak tolik špatných odpovědí. Ale ty vole, toho borce ani neznám upřímně. To je jako, to je nic moc knowledge, no, Duby. Phil Kirk, nevím, jak se vyslovuje správně, ale o tomhle tom vím, i jméno znám, yes. Docela solidní posila pro BVB. Tady ze Southamptonu do West Hamu, tak to je jasný James Ward-Prowse. To je skvělá posila pro kladiváře. Ty, ale já fakt nevím. Vy to určitě vidíte dole tady někde u mě, jak jsem na tom. Ježíš, ze Southamptonu do Newcastle. Kdo tam šel? Livramento. Jo, tak tohle znám zrovna. Ty, to ani nevím, že přestoupil. OMG. New York. Adams? Ne. To byl boss, ne? Nebo ne? Jo, vlastně on tam šel, protože mu nevyšel ten... ta Chelsea, myslím, kvůli Kajsedovi. Z Ajaxu do Porta teď. To bude zase nějaký jihoameričan. Sanchez. Brácho. Já vím, že jsi pravý back, ale nevím o tobě. Tohle je Cole Palmer, to si myslím, že tohle to budu mít dobře. A to už jsem tady zmiňoval jednou, že jo, ale to jsem spletl s tím Láviou. Ale ty vole hoši, já jsem si věřil navíc. Stuttgart, tohle to je Endo, ten tady prošel, že jo,
to je ten belgický tým 2.18, pak dva japonský, Stuttgart a následně Liverpool. A secret question. Joao Cancelo, tohle to je opět jednoduchý. Takže 43 otázek bylo a z toho jsem měl 40, do 43 teda asi tak jako polovinu, dobře, nevím, možná 30, nevím, odhaduju, vy to vidíte každopádně pode mnou, ale kdybych to měl hodnotit na tu první dobrou, ty vole, nejsem nadšený. Čekal jsem, že budu mít větší přehled o přestupech. Dejte mi vidět do komentářů, jak jste si dařili, nebo jak se vám dařilo, protože mě fakt ten kvíz přišel místama docela těžkej, ale zase na jednu stranu určitě jsem mohl mít víc men. Takže zajímají mě vaše výsledky, poněvadž, jak jsem říkal, bylo to docela specifický, ale to už je jedno, dál to řešit nebudeme, děkuju, že jste sledovali a doufám, že jste si tenhle ten kvíz v mém podání užili, určitě mrkněte do popisku, kde máte originální, můžete si to vyzkoušet znova, i když pochybuju, že na ty kvízy někdo kouká po dokoukání těch typů videí. No a jo, zanechte odběry, lajky, sdílení, znáte to, tyhle ty druhy podpory by mi udělaly obrovskou radost, stejně jako sdílení členství, znáte to. V popisku máte moje sociální sítě a určitě tam přihodím nějaký ty výsledky, časomíry, případně v playlistech máte všechny kvízy, které jsem doposavat dělal pohromadě, ale budou tam i další DFT druhy série. Takže jo, ode mě je to všechno, mějte se krásně a vidíme se příště. Takže čau. The correct alternative is... Guess the answer.